Jak nám zamrzla energie na semináři? Hodil jsem granát, jak říká moje kolegyně, se kterou vedeme semináře Emoce pro život. A ten granát byl v tom, že jsem lidem řekl, že nikdo nemůže být zodpovědný za to, jak ostatní lidé na nás reagují, protože jim nevidíme do hlavy, nevidíme, co oni si odnesli do života. A přesto často děláme pravý opak. Snažíme se zalíbit, jakože nepřivést někoho do diskomfortu, ale ono v podstatě to příliš moc nejde. A jak jsme se k tomu dostali? Asi nikdo z vás neslyšel od rodičů větu "zlobím se na tebe, protože se mnou je něco v nepořádku". Ale všichni slychávali větu "zlobím se na tebe, protože ty jsi v nepořádku". A tak jsme si do života odnesli spoustu přesvědčení, názorů, domněnek, které jsou méně funkční. A chcete-li zažít taky pár granátů posouvajících, přijďte, rádi vás uvidíme na semináři Emoce pro život.